je to tady moc, moc krásný. Milí diváci, vznik stanu, které můžete vidět tady za mnou, byl námi natáčen velice soustavně během celé doby, kdy tyto dva stany vznikaly. A věřte, že ta doba nebyla krátká. V následujících záběrech se proto nenechte zmást tím, že na některých uvidíte jeden ze stanů těsně před dokončením, pak opět ve značně rozloženém stavu. Je to zkrátka tím, že zatímco jeden stan staví profesionálové, druhý jsme svěřili amatérům. Marku, poděl se prosím tě s divákama o svoje dojmy ze stavičky zatím. Je to hrůza, děs, potřebovali bychom víc lidí. Máš i nějaké pozitivní dojmy? Ne. Je to dobrý. Máš i... Jako vůbec to je nějako, nějak... Ten tvůj brousek je vážně ani smrtný. Protože ty děláš úplně blbě. Máš i nějaké negativní dojmy? Jo, směr. Můžu? Byl to náhul. To je všechno? Jo. No, až na ty krpály. Ne, nejsou větší. No, byl to teda škrpál, ale ten konec byl teda dost dobrý terén. Ale i rak mě to bylo. Mě tady. A předmět, který držíš v ruce. Nůž. To je po prstu. Dělejte, makejte, se flákáte pořád. Já už taky ne. Haga, haga, haga.
Celovečerák? Jenom 10 hodin. A když někdo začne tvrdit, že si ten chlapa začal spát do tlamy jenom aby byl zajímavý na kameru, tak bych tady rád před svědkama prohlásil, že ten chlapa si začal do té tlamy takhle spát, ještě než jsem ho začal natáčet. Což je pravda. Kázi zvědek. Verčák má krásnou trojnožku. Ty vůbec, to je krása. Ty máš pěkně ve statistice.